Dobré jitro, přejete si? Ano, jsem Ellen Žubová, to je moje dcera Miki. Ahoj. Rádi bychom mluvili s panem poslancem, jsme z jeho okresu. Okamžik, prosím. Mohla bys přijít? Děkuju. Hned přijde. Hezká čepice. Těší mě. Jsem slečna Loreta, kongresmenová asistentka. Ellen Žubová, moje dcera Miki. Rádi bychom mluvili s ním. Jste z jeho okresu? Přijeli jste sem na výlet? Co byste řekli vstupenkám na galerii? Běžte si poslechnout dnešní skvělé projevy. My nechceme jít na galerii, chceme vidět kongresmena Johnsona. A co takhle kongresový přivěsek? Pro každou jeden. Prosím, vidíte? To je něco. A je v něm pero. Myslím, že nám nerozumíte. My nejsme turisti, my jsme voliči. Nejste ze žádné organizace, že ne? Jsem prostě řadový občan, to nestačí, co? Dohodla jste si schůzku? Ne, nedohodla jsem si schůzku, protože mě neustále odvádíte od věci. Víte, je mi líto, ale kongresmen je velmi zaměstnaný člověk. Kdybyste to chtěli probrat se mnou, osobně bych s ním celou věc probrala a napsala bych vám. Nepůjdem pryč, dokud ho neuvidíme. Armando, mohl bys jít sem? Máme tady problém. Přestaňte mi tu předvádět jeho skoky. Běžte dovnitř a řekněte mu, že jsem tady. Nebo tam půjdu a udělám to sama. Promiňte, můžu vám nějak pomoct? Ano, můžete. Chci vidět svého kongresmena. Dnes tady ale není. Sadím se, že tady je. Dovolte? Ne, prosím vás, paní, ne, mě dál. Nestrkejte. Už toho mám dost. Už toho mám plný. Nechte toho. Mám na to právo. Oh, Miki. Pojď, mami, jdem pryč. Počkej. Co se ti stalo? Doktor říkal, že to vyndali a budu v pořádku. Měla jsem štěstí, ale jsou tam ostatní. Jak to myslíš, ostatní? Ostatní děti. Je to rakovinová oblast. Nejdřív tomu nikdo z nás nechtěl věřit. Ale pak jsme to pochopili. Například 2letému dítěti přes ulici našli nádor na mozku, jako u Miki. Prošetřili jsme všechno. Vodu, vzduch, hmyz, skládky, všechno možné. A pak jsme zjistili, že to máme přímo na očích. Co? Vedení. Elektrické vedení. Dráty způsobují magnetické pole a magnetické pole způsobuje rakovinu. Zvláště u dětí. V životě jsem nic takového ještě neslyšel. Tak se přijďte podívat sám. To je Mikina škola? Aha. Ukázalo se, že hodně škol je blízko vedení. Pozemky jsou levné, takže školy je od společností vykoupí. My tady nic neznamenáme, ale vy jste někdo, tak nám pomozte. Omluvte mě, prosím. Pojď sem. Je to pravda? Přijde na to, koho se ptáš. Někdo říká, že je to horší než azbest nebo chemikálie. A jiní zas, že je to shoda okolností. A ty, co říkáš ty? Podle mě je podezřelé, že Bílý dům utajil zprávu výboru o tom, že ta vedení mohou způsobovat rakovinu. To udělali? Ano. Musím těm lidem nějak pomoct. Neříkej mi, že se v tobě ozvalo svědomí. Bože, ne, to bych byl v kongresu na obtíž. Ale i kdyby, co pro ně můžu udělat? Tady nejde jen o osobní tragédii. To je hazard se zdravím veřejnosti neznámých rozměrů. Tady jde o práva obyčejných lidí znát fakta. Ano, lidi by měli vědět, jestli je něco zabíjí. Amen, pánové. Amen. Moc správné úsilí. Naprosto sympatizuji. Co nejdříve by se mělo zařídit slyšení před kongresem. Americký lid si to zaslouží. Náš vzkaz? Staráme se. Otočte se sem, prosím. Sem, pane. A teď sem. Výborně, děkuju. Na zdraví. Víte, Sidur, jste skutečná hvězda. Ani by mě nepřekvapilo, kdybyste skončil ve vedení. Řeknu to takhle. Kdybych byl mluvčím, spal bych líp, kdybyste byl můj asistent. Mnohokrát děkuji, pane předsedo. Překvapujete mě. Upřímně vůbec mě nenapadlo, že byste do toho se mnou chtěl jít. Taky, že ne. A co ty vaše sympatie? Ano, jistě. Všichni sympatizujeme s postiženými rakovinou, ale nesympatizují s žádným veřejným vyšetřováním. A vždy jste řekl... Já vím, co jsem řekl. Veřejné prohlášení není svědectví. Podívejte se, je výborné, když je vaše jméno v novinách. Ať vědí, že se staráte. Velmi chytrý tah, Tomasi. Ale dál už bych tomu radši nezacházel. Ano? Fajn, fajn. Ne, pošlete ho sem. Máme nečekanou návštěvu. Doufám, že vám to nevadí. Nevadí. Terry! Pane předsedo! Ahoj, Terry. Dobrý večer, pane předsedo. Děkuji vám, že... Tomasi! Tak vás jsem vzali, vy prevíto. Vy dva si musíte potřást rukou. Olafe, seznam se s Tomasem Johnsonem. Tomasi Olaf Anderson, předseda golfské elektrárenské. Moc mě těší, řekli mi, že máte talent pro naši hru. A to je Zach Bridges, výkonný ředitel vzájemné pojišťovny. Ten parchant. Aha, vy dva se znáte? Ne, neznáme, ale vím o něm opravdu mnoho. Máme společné zájmy v oblasti zahraničních věcí, hlavně švédských. Nové Rolexky. Mám starší, já je totiž sbírám. Můžu dostat dvojitého bourbona? Jsem rád, že vás poznávám, pane Bridgesi. Ano, velmi mě těší, pane poslanče. Právě jsme s Tomasem hovořili o elektrickém vedení. Měli bychom zařídit to slyšení. Podívejte, Tomasi, poslechněme si také Olafa, ano? Je to tragédie, rakovina je strašná, ale není možné ji spojovat s elektrickým vedením. Počkejte, jsou přece studie... Na každou studii, která něco tvrdí, ukážu jinou, která tvrdí opak. Zjišťovali jsme to sami. A nic. Ale co, když se vy všichni mýlíte? To chcete, abychom hýbali s elektrickým vedením? Víte, co by stálo zakopat vedení jenom na Floridě? Takových 5 miliard dolarů. A k tomu žádosti o odškodnění. Jak by se vám líbilo, kdyby lidem z vašeho okrsku třeba strojnásobili účty za proud? Já jen myslel, že kdyby bylo to slyšení, takže... Přemýšlejte chvíli, bude to slyšení a přes noc zjistí všichni, kdo bydlí u rozvodny, že cena jejich domu je rázem na nule. Zničíte trh s nemovitostmi. Zničíte pojišťovací společnost. Zničíte školské správy. Zničíte místní ekonomiku. Synu, náš systém není perfektní, ale na každém psu najdete blechu. Ještě si to promyslím. Správně. Tomasi, a teď z úplně jiného soudku. Nezaložil jste ještě svůj akční výbor? Já bych totiž jeden rád odstartoval s příspěvkem tak 200 000. Bez podmínek. Jak jinak?